Ať se daří. Jeden, tři, dva, jedna, akce. Ty vole. Počkej, ale já musím dál teda. Je to nahoru? Nevím. Klid. A Lewis Hamilton je v boxech. A také Charles Leclerc si stěžuje na to, že má problém s zadními pneumatikami. Já bych hlad, co pak dál? Sundát a randát, hnedka. Jenom jako sundát? Yes. A půjde nahoru. A jde to dám zpátky. Ty vole, a ty budeš držet jenom co jako, ty vole? Proto jsem si vybral, vole, Hever. A jde to tam zpátky. Můžu dolů? Ne! Ale my jsme se rozdělili jasně síly a já jsem si jasně, jako vždycky v mančaftu, vzal tu věc, že můžu počkej, toho zvednout. Ty vole, já nejsem tam, ty vole. Tak ho tam pojď dát, ty blbé, vole. Pozor, change, vole. Podívej na mý kolena, vole. Tak první věc, co si udělám, si pohodlí, jo. Tak. To je první věc, podívám se, vole, jak seš na to. Tak, jasně. No to je těžký, ty vole. Ne, my jsme blbě, ne. Tady nejsme vůbec. Musím, ty vole, tak jak to máme dělat uprčit? Není tady někde, vole. Jaký jsem, víš? Kde to tam, víš? Hodně. Tak. Drž to takhle, jo? Já držím. A drž to takhle. Otázka, jestli to točíme dobře. Je pecka, kámo, pecka, jak to děláš. Ale jeden šroub je někde pryč. Nevidím ho. Já co s ním? Až ti řeknu. Můžeš dolů, dělej! Zontuj ho, jeho tam. Zontuj ho, jeho tam. Je to